Martine, jak moc věříš politikům? Hele, jde o to, jak který je, ale obecně proč ne? A proč to řešíme? A věříš víc YouTuberům? Ne. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Patrik Kořenář, který platí všem YouTuberům stejně jako nám, protože podplácí lidi, je to tak. No a dneska řešíme... Dneska řešíme články, které mají společný titulek Lidé věří více YouTuberům než politikům, protože to plyne z jistého výzkumu, jasně, který dělala. Takže první věc, CVVM. Já bych nevěřil YouTuberům, protože jsou podplácený Patrikem Kořenářem, to ví každej. Druhá věc. Když chcete mít úspěšný titulek v novinách, hoďte do toho slovo YouTuber. Ano. A nebo důvěra k politiku, nebo čemukoliv takovýmu, no. Jasný. Ale bylo to, je to říjnový průzkum Centra pro výzkum veřejného mínění. Mm-hmm. A ono, opravdu, pravdou je, že z toho výzkumu vešlo, že YouTubeři jsou důvěryhodnější pro lidi než politici. Ovšem, o jaký poměr, já ti zkusím schovat nějaký čísla. Já tady vidím velkou mapu YouTuberů, mě nezajímá, jestli tam jsem. Nejseš. Bolalo to. Bolalo. Koukal jsem se schválně, nejseš, no. To strašný. Na jedné jsou hrozný, no. Už jsem mrtvej, no. Prostě jako, kdo? Martin Rota? Pak, na co? Co jsi říkal teda? A nebo to, že číselně, okolik by si stipnul, že lidi procentuálně věřej YouTuberům víc než politikům. Respektive, kolik procent lidí věří politikům a kolik procent lidí podle toho průzkumu věří YouTuberům. Aha, dobře, tak ty jsi to... Ty jsi to četl nahlas a říkal si ty čísla, takže no. Budu muset předstírat, že to tak nevím. Ne, to si totiž, když jsem ti ten článek předal, tak si hnedka první věc, co si řekl, tak jsi mi řekl ty čísla, že jo. Takže já budu předstírat, že nevím, okay. A mám pocit, že to je 16% a 17%. No, je to, no. Že já sice jsem teďka odhadoval, jo, totálně. Vůbec nepamatuju, že bych ti to řekl, ale okej, v pohodě. Je to tak, no. Takže to, že lidé jim věří víc, je, že 1% z dotázaných věří spíš YouTuberům než, jo, než politikům. Tady máme totiž na ČTK, když máme krásnou tabulku, kde to je všechno vyřešeno. Vědcům se nejvíc důvěřuje. 81% důvěřuje vědcům. Což je super. Ale co to do prdele znamená? A 14% jich lidí jim nedůvěřuje. No jasně. Ale hlavně, co to znamená? Když ti vědec řekne, já jsem byl s kamarádama v hospodě. Jo, počkej, Miláčku, ty jsi vědec? OK. Tak. 81% lidí by řeklo, je to v pořádku. Ale prostě... 14% manželek by bylo nedůvěřivý. Přesně, to je můj jako... ten výsledek. No přesně, jako co to znamená, věřím YouTuberovi. Jako, že YouTuberovi dáš peníze a v tu chvíli... Asi, že to je, jako, máš nebo... důvěru v jejich výroky. Jak to jinak udělat? Že jsou jako... upřímný, jo? Asi, já nevím, ale zase tady máš věc, že... důvěřuje českým politikům 16%, nedůvěřuje 80% a u YouTuberů máš, že 17% důvěřuje a jenom 57% nedůvěřuje, takže zbytek si říká, co to sakra je, co je to sakra YouTuber, že jo? Vidíš ten propad v tom, jako, no. Množství, kdy spousta lidí řekne, nezajímá. A tak já jako chápu, že pokud kouká 17%, to budou určitě všechno naši diváci, že jo? Takže ty ostatní nás neznají, že jo, takže nedůvěřujou. Ale je zajímavé, jak tam máš na prvním místě věci, pak máš ekonomičtí analytici. Mm-hmm. Představitelé České národní banky, to je hodně specifické. A to bych i řekl, že ekonomičtí analytici budou víc, protože cokoliv řekne ekonomičtí analytik na tom ve zprávách, jo, tak jako je prostě super vážný, což jako teda je fakt umění říct, co se stalo po tom, co se to stalo, že jo. Ano, tady ten trend jsme s ním mohli počítat, protože teďka se stal, takže vidíme, že se stal, to jo. Že to je většinou, co dělá ekonomit. Že ekonomové, co se týče predikcí, tak zrovna na tom nejsou moc dobře a jejich věda spočívá v tom, že popíšou to, co se stalo, to jo. Víte, jak funguje předpověď počasí? Ty pravděpodobnosti. To je věda. Jako, to je skromný. A tady jsou pak hned... Zjednodušu, velice zjednodušu. Takže ty mapáty místa jsou známí sportovci a známí herci a zpěváci. No ale, jednoduše řečeno, pokud chceš mít efektivní reklamu, ano, kde musíš jako zaujmout, tak jasně to musíš dát vědcům. Ano, prostě protože vědci jsou ty, kterým lidé budou důvěřovat. To znamená, že když vědec se objeví jako tvář nějakého pečícího přípravku nebo tak, tak jako všichni budou... Mě fascinuje nejvíc tady tohle, ale... Novináři. Novináři, 26%. No, to je docela málo. Že jo, na to, že to máš jako český noviny. To je prostě, no. Ale problém je v tom, že jako mě by zajímalo, jestli tady mají vzorek, že jo. Uh-huh.
Protože to se často neuvádí. A 934, protože na ČTK to uvádějí, na ostatních ne. 934 obyvatel starších 15 let. Aha. A je to velký vzorek, no. Co naděláš, no. 934, to je ohromný vzorek, no. Ale hlavně, jako novináři, jak je můžeš věřit tady tomuhle tomu evidentně? A ono taky, jak se to přesně vezme, ne? Jak je to krásně jako neprůkazní, protože jaký novináři, jak to bereš, víš co, jaký, jakákoliv část kohokoliv, jako když bereš ten vzorek obecně, tak to je sice hezký, ale jakoby věříš tady jakoby všem novinářům, jo? Nebo co je to teda vlastně ten novinář? Jo, a to, to máš jakoby... to samý, jako věříš youtuberům? Ano, ano. No jako věřím tyho tamhle idiotům, co hodí petardu do autobusu. No ne, jako věřím sobě, asi jo. Jako. Věříte zvědátorům samozřejmě, protože ty se pletou jenom maximálně v průměru 7x za díl, jo, což je naprosto v pohodě, že jo. Což jako v rámci toho, že řekneme si... minimálně 8 věcí, tak to je přesně, dobrý. Je to v normě, já si myslím, jako. Si myslím, že trefíme těch 17%, ale jo, to... to ne, to je asi 6, ale teda 6, je to asi... Uděláme správný ze šesti. Uděláme vlastní průzkum a zkusíme ověřit, to bude spíš takový průzkum sarkazmu našich diváků, schválně si dosáhneme důvěryhodnosti nula, jestli někdo vyjádří v komentářích, jako, že nám věří a nikdo ne, vyjádřete se schválně, vyjádřete se, jestli nám věříte nebo ne, jestli nám nevěříte. To jsme mohli udělat nějaký straw pool, teda spíš na tohleto, jo, tak hlasování. To bychom mohli udělat, no. Že nebo... bychom udělali a pak hodili do komentu nebo do popisku. Nebo to vlastně to jde udělat na Insta Stories, to bych taky mohl udělat. Pokud to budeme mít, tak to hodím do popisku. Jasně, na Insta Stories můžu udělat důvěřujete zvědátorům. Jim okay. Povídej něco hezkýho. Jo, takže já vám povím takovou krásnou věc, zatímco Martin bude... Ne, tak jako to musíš povídat něco k tomu podhání. Dobře, takže já budu povídat tomu, že evidentně... vědcům nedůvěřuje 14% lidí, to znamená, mě by zajímalo těch 14% lidí proč. Tak mě by už všech zajímalo proč. Mm-hmm. Oboje. Jo, protože proč třeba lidi důvěřujou. Známí blogeři ještě tam jsou vlastně. Důvěřujete, takže to je taková věc. Zahraniční politici, to je taky zajímavý. To znamená, že důvěřujete prezidentovi Ugandy, že plní svoje závazky vůči svému lidu? To je přesně, jako tady to je tak jako... Věříte Kim Jong-unovi, že to dělá nejlíp, jak umí? On asi, vlastně to je zrovna ta věc, ale důvěřujete, dál, ale... nebo jsme to takhle? Důvěřujete, asi jo. No, to je v pohodě. Dobrý, důvěřujete zvědátorům. Poslá. Až na to, že lidi tady to neuvidějí. No samozřejmě, ale my uvidíme výsledek za chvilku, že jo? Ale to je pravda, dobře. Jak jsme na tom. Ok, to je pešte. Dneska ty moderní nástroje, to je neuvěřitelný. Zvlášť u takový nuly, která má takový dosah jako ty, že jo? To je prostě krása. Myslím, že tam bude ještě mnohonásobně větší vzorek, než je tady u toho. No a pravděpodobně. Jako, nemyslím si, že do konce dílu dokážu nabrat těch 900 lidí, to asi ne, ale určitě. Ale to je přesně ono, proč novináři mají tak sakraně nízkou důvěru lidí, to je přesně tenhle ten průzkum, to krásně ukazuje, jo, na jejich nedůvěřivý průzkum, ano. Je to, že to nic neznamená, pokud nemáte žádný širší kontext, jako to, že se zeptáte, důvěřujete to, jako důvěřujete politikům, OK, tak důvěřujete Okamurovi nebo důvěřujete Babišovi, jo, důvěřujete prostě Sobotkovi, to jsou docela diametrálně odlišní politici, jako důvěřujete jim, jsou lidi, kteří by prostě... Je pravda, že to lidi často spojou, takže jo, tam už je ta banda všivá, těm už tady dá věřit nikomu a jako... na základě tohohle, jo. No potom je ta otázka, akrát, že jo, jestli to pak není jakou tak. Jakou hodnotu pak má ten průzkum, že jo? Ne, ale potom je to ta otázka, jakože já věřím Okamurovi, protože on není politik. Jo, že někdo něco takového řekne, jo. To někdo říká? No jo, vsadím se. Jo. To samý jako o Trumpovi by to řekli, že jo. Já věřím Trumpovi, protože není politik, ačkoliv to je politika, co on dělá, takže je politik, protože se politicky účastní politických věcí, ano, takže ano. Jo, a to samý právě o tom, že jo, jako tohle to není politik. A jak si myslíte, že někdo studoval to bude být politik? Ne, člověk se stane politikem tím, že jde do politiky, sakra. Jo. Jako to je prostě tohleto volení na základě toho, že někdo není politik, je taky strašná hovadina, ale záhodin to lidi odlišujou. Skoro to vypadá, jako kdyby tady ten průzkum byl dělaný jenom proto, aby se o tom průzkumu mluvilo, co? Že jo? Skoro jako kdyby někdo udělal průzkum za účelem toho, aby se mluvilo, že se dělají průzkumy a aby byla čtenost toho člověka, který a té firmy, která to udělala, aby mohla být ospravedlněna její činnost. Cože? To jsem vůbec nechtěl takhle jakoby zhodnotit, ale asi jsem to udělal, protože ono to možná tak bude. Tak to je v hajzlu, no. Protože jako nic jiného to neukazuje, že jo? To je přesně jako, že kdyby tam byly jiný parametry, kdyby tam byly vypsaný, nebo já nevím, protože ono se o tom průzkumu píše, ale nikdo tady nezveřejnil ty otázky toho průzkumu, nebo jestli to bylo položený, protože to, jestli to bylo položený takhle, prostě dejte ho. Ano nebo ne. Dejte ano nebo ne, případně tlámě zmáčkněte tlačítko, komu věříte, no tak
Jako jakou to má hodnotu. Ale máš tam i ten faktor, jakože věříte Martinovi Rotovi, jo. To teďka jde o to, jako v čem. Jo, v čem mě budeš věřit, jo? Jako v pokročilý bio blablabla. Já nevím, biochemii. To bych věřil Vojtovi, to už vím. Jo, ale jakože že máš prostě, máš tam ty faktory, že nebudeš věřit v něčem tolik, jako budeš věřit v nějaký jiný věci, ano. Jo. Budete věřit Martin Rotovi s vaší dcerou? Ne, to je co říkám, jakože že máš různý elementy důvěry a víry, jako v tohleto ohledu. Vidíš, no. Je zajímavý, že ti, že představitelé církví se vedou, jako ne dobře, ale ne úplně špatně, to 25% lidí jim důvěřuje. Což je zase, co je představitel církve, prosím vás? To je člověk, který nějak prezentuje tu církev navenek, nebo je to představitel ve smyslu vyšší duchovní? Víš, jako, jestli je to kněz, lomeno arcibiskup, lomeno tak, anebo jestli je to člověk, který se vám bude o tom mluvit a bude představovat tu církev jako nějakým způsobem takhle. Takže asi představitelé je myšleno asi vyšší duchovní, to znamená jaký a proč a furt dokola, že? No. Jsou na tom líp než představitelé zlé Evropské unie. Kteří mají mimochodem jednu z největších nedůvěr teda. A ty vědci mě taky fascinují jako v dnešní době. Si říkám, že normálně lidi věří vědcům, jako to je super. Jako to je hustý. Jako zatím nejlepší výsledek. Jako je pravda, že mnohé texty, které projíždíme, nebo články, které narazíš a takhle, diskuze tomu nenasvědčují. Jo, jednak tomu nenasvědčují diskuze a druhá je ten problém tím, jak je věda komunikovaná. Jo, tak jak často prostě my ve... jak často my ve Zvědátorech narážíme na to, že vědcům se dá perfektně věřit v nějaký ty věci, ale to, jak je to interpretovaný, ta studie, ano. Je ten největší problém. Ano. Že se novinářům nedá pořádně věřit víceméně. Ano. Protože jednou z těch největších výhod jsme několikrát říkali, že když se dělá třeba nějaká studie, tak když si ji budete číst, tak v té samotné studii vidíte prakticky všechny podmínky, za kterých bylo těch výsledků dosaženo. A když tam nebudou, tak to je viditelný. Je to jako taková transparentní věc. Samozřejmě dá se vzít nějaký jinak vzorek, když chceš něco dokázat, nebo můžeš iniciovat tu studii, když chceš něco dokázat. Čo? To je možnost a to se dělá, jestli se nemýlím, tak jako není žádný. To je takový fůzovka, jak se říká veřejné tajemství, že nějaká firma potřebuje něco udělat, tak už to nechá udělat studii na jejich přípravech třeba nebo takhle. No a ta studie proběhne nějakým způsobem a dodá výsledky a ty výsledky se pak už zase prezentují, že jo. To neznamená, že ten vědec by byl nějaký. Ale taky ono, člověk, který ono takhle, oni se dají, studie se dají falšovat různýma způsoby a jeden ze způsobů je ten, že ta studie neskoumá jednu konkrétní věc, ale 20 různých. Jo, a potom si vybereš tu, která ti nejvíc jako se líbí. Takže když prostě budeš dělat, já nevím, experiment na Nutellu, jo, tak jako jak bych to řekl, vezmeš 1000 lidí, dáš jim Nutellu a pozoruješ, jestli se jim zvýšil krevní tlak, snížil krevní tlak, jo, zesílili kosti, zeslabili kosti, všechny tyhle ty prvky pozoruješ a najdeš vždycky nějakou anomálii u toho. Mm-hmm. A tady zjistíš, ano, těmhletěm se zlepšil krevní tlak. Jo, jakože tady týhletý skupině. A pak už to jenom o tom, jak se komunikuje, to znamená, že když se konzumací tohoto dobrého ořecho čokoládového téhle té pochoutky se zlepšuje tlak, tečka, že jo? Jasně. Jo, takže v pohodě. Takhle to bylo dělané s čokoládou. Jo. Že vyloženě jakoby falešná studie, to byla jako legitimní studie, ale udělali to touhle metodou, právě aby ukázali ten problém. A vyloženě vybrali prostě a zjistili, že zrovna náhodou té skupině, kterou podávali tu čokoládu oproti kontrolní skupině, tak zhubli. Ano. Jo? Úplně náhodou tyhle ty čísla jak navyšly, tak z toho udělali prostě, že čokoláda vede ke zhubnutí, jo, že jo. A prostě bylo to... A z toho důvodu vlastně existuje, a spousta lidí už to poznala, že každou chvíli máš vědecký názory na jeden produkt z různých zdrojů, že nebo jo. Z různých těch, takže jeden rok je bílý víno škodlivý, druhý rok je skvělý na tamhle to, třetí rok je vlastně takový nic moc, ale když si tomu dáte agáve, tak jste strašně zdraví. A další rok je to agáve nic moc vůči bombónům, protože ty jsou úžasný. A takhle se to různě mete podle toho, jak co kdo vzal. No, kde zrovna vznikla ta anomálie? No. Protože jako ty budou vznikat samozřejmě, a to je normální právě u toho u nulových, když ten výsledek je nulový. Nicméně třeba právě tohle to je krásně bylo ukázané u toho, u telefonu a nádorů, vznikání nádorů, že prostě projevu rakoviny, tak jako občas se stane, že se ukáže u té studie, že lidi, kteří používají ty telefony tímhle tím způsobem, spí vedle nich, tak prostě mají zvýšenou šanci na rakovinu, jo, ale potom zjistí, že podle jiných studií mají zase sníženou šanci na rakovinu, ano. Což je způsobený čistě o tom, že když máte prostě určitý množství lidí, tak ačkoliv je tam ta statistická odchylka důležitá, jako, tak prostě občas se stane, že tam bude mírně na tu stranu a mírně na tu stranu, jenom kvůli tomu, že anomálie tam nastanou nějaký. A to je prostě strašně důležitý prvek, no. Jo.
A tohle to je prakticky absolutní opak. Já se teda kouknu, jak dopadl náš rozbor. Ano. Aby jsme věděli. O to jde, do jaké míry. Protože to je to, proč to řešíme. A zdá se, že v tuto chvíli jsme na 61% ano, věří a 39% nevěří, nedůvěřuje. 61%, tak to jsme na druhém místě, hned za věci a před ekonomickými analytiky. High five. Já myslím, že... Máš tam počet lidí, který hlasoval? Ale je zobrazeno pro 770 lidí. To se poměrně blížíme tomu vzorku. Takže... Otázka je, kolik lidí skutečně teda hlasovalo. To je pravda. Ale... Jako dobrý. Já myslím, že tato nezávislá studie provedená na Instagramu nám ukázala, že prostě... ano, jsme přesně ten most mezi věci a ekonomickými analytiky. Takže úplně v pohodě. Přesně tak. Řešíme to právě tím způsobem, že nám důvěřovat můžete 61% podle výzkumu veřejného. Samozřejmě bude poskytnuto detailnější informace o tom, jak jsme důvěryhodní. Ano, přesně tak. Ke konci tohoto dne, takže se nebojte. Přesně tak, já to pak doplním, že jo, Patriku. Já to asi hodím na Facebook, jo? Jako ten screen, ať ti lidi vidějí, takže, super, takže pak uviděj, pak si to jenom odkáže na Facebook. Ano. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.